Tak Jardo, za náma poslední utkání domácí, zase si trošku zařval u lavičky, tak jak bys to hodnotil dneska z Libuší? No tak chtěli jsme vyhrát, protože domácí bilance není úplně podle našich představ. Myslím si, že pro diváky si myslím, že to byl celkem hezký zápas. Šance se střídaly na obou stranách. Bohužel si myslím, že z naší strany v závěru se k nám mohlo přiklonit to štěstíčko, které nás tady doma moc často neprovází, ale myslím si, že ta remíza je asi jako odpovídající průběhu hry. No štěstí jsme měli, i když Jirka vyrazil střelu vlastně a dorážící hráč naštěstí byl v offsideu, tak aspoň v tom jsme štěstí měli, no ale mohli bychom ho mít víc. Jak by si hodnotil vůbec tu celou sezonu podzimní? No tak podzimní sezonu mimo samozřejmě bodově to vůbec není podle mých představ. Myslím si, že jsme měli mít minimálně o 8 bodů víc, ať vezmu první zápas hned s Královicem a vedeme 5-2, máme bod, prostě to jsou ztráty bodů, který nás mrzejí a který prostě nás řadějí tam, kde jsme teď v tabulce, takže spokojený s bodovým stavem na našem účtu určitě nejsme. Herně v některých ve většině zápasů si myslím, že jsme proti soupeřům herně nepropadli až teda na Háje, kde jsme si vybrali fotbalovou slabou chvilku. To byl náš opravdu nejslabší výkon, to s fotbalem nebylo nic společného, ale jinak si myslím, že se na to i chvilkama dalo dívat, no akorát teda ty body chybí. No. Tak určitě to doženeme na ten podzim, já tomu věřím, Jardo, tak možná jako trenér by si mohl popřát našim fanouškům, kteří nás podporovali, když se třeba nedařilo, něco do toho závěru roku a nějaký ten slib, že na jaře to bude lepší, co? Jak to vidíš? Tak slibovat by měli především hráči a samozřejmě i za pana Hebouseho prostě můžu akorát říct, že se snažíme odvádět 100% výkon, že se snažíme prostě pro Kopaninu dělat maximum. Musím říct, že prostředí na Kopanině, že pár klubů jsme prošli a musím říct, že prostředí na Kopanině je opravdu pěkný, domácký, je to takový pěkný prostředí tady, včetně tomboly, včetně, já nevím, občerstvení tady u Drahušky, i občas teda i ten DJ za něco stojí, ale jenom občas. Děkuju. Tu písničku Mám fotbal rád od toho Karla Zicha, tu nám ještě nezahrál, takže tam je myslím velká slabina Kopaniny, ale... Ale zase Jirka Švarci pochvaluje, hráli jsme Kličkovanou, to je pro něj základ a dneska prý díky tomu chytil to, co chytil. No a tak asi, ale vždycky, když jde do útoku, tak dáme góla, tak asi ho budeme posílat na standardky na všechny, ale ne, tak myslím si, že diváci na Kopanině, i když se nám nedaří a nejsme, nehrajeme tak, jak bychom si představovali, hlavně bodově teda, tak s námi jezdí, drží nám palce, což si myslím, že je super a já chci slíbit divákům, že jestli pán Bůh dá, tak a budeme tady dál pokračovat, tak uděláme všechno pro to, aby ty diváci měli mnohem lepší, aby jsme měli mnohem lepší bodový stav a mnohem lepší výkony, aby těch diváků bylo ještě víc a aby sem chodili ještě víc radši než teď. Děkuju, Jardo, ať se daří. Hezký Vánoce, ahoj. Taky.